No divej. No. Jonáš nemůže. Jonáši, já ti řeknu zodpovědně a první balon. Hoši, Tomáš. Hej, Tomáši, dolů, dolů. Dolů prostředek, pojď, Tomíče. Šiška, dej to Martinovi nahoru, pojď Martine, dolů si, kýčku za mnou. Dobře smákl, dobře smákl, pojď. Kluci,
nechcete se sednout. Já totiž jako se vám dívám mezi nohy. Ani se nevidí, že? Poušit první sprint! Kubo, pojď na střed, Kubo! A těsno, Maxi. Kubi na nohy. Domi, pojď. Dobře, Lukine. Dobře, Zdeno. Ano. Dobře, dobře. Moc dobře. Pojď. Dobře, Maxi. On to vidí nejlíp ze všech a prostě neříká, jo, to vrátí. Takže ty prostřední. Ano, ano, dobře. Výborně. Dobře. Zdeno, nádherný balon. Víš o něm, Joni? Dobře, Maxi. Domčo. Dobře, Joni. Střed, když tam máš jednoho hráče, tak tam kolem něho úplně furt lítají. To je vlastně poprvé, co takhle zkusíme, takže samozřejmě budeme zkoušet víc věcí. Dobře. Jdem na něj, jo? Aha. Nejvola, Mimino. Aha, toto. Aha. Ale se nerozhrávat kluky. Cože? Ne. Oni hrajou hrta. Ale rozhrává se jako kluky, ne? Jo, jasně. Hral se někdy fotbal, ne? No to jo, ale oni ještě nerozhrávali kluky, když dostali góla. Víš? Jo, tak tady ty jaký přátelský. Takže to by to připadalo normálně. No to jo, našli na. Na to byl budu. Ok, vůbec neviděl. Nevíš jak tam, no, to bylo na hlavu. Já prošel ještě. Ale co je? Juni, do prostřed,
Stojíte! Utíte jí do nádě, ukrotí míči! Pojď, pojď si pro balon. Tak je, nerozvážím, mám, nemám, unavím se, neunavím. Zůstaň si tady, Tomasi! Aj, sadu, zůstaň si tady ve středu. Ještě. Pojď tak na balon, pojď do míče, couvej! Ano. Pojď pouští z dolů, dolů to dej. Raz, dva, šiška, pojďte do nabídky. Nahoru, raz, dva. Tome, pojď, pořád nehraje. Tam pleze. Pomalu, pomalu, pomalu. Pojď tady, pojď už, pojď už, pojď už, pojď už, pojď. Ano. Dobře, Tome. Pojď Robas. Důraz. Tak, dostane, že si nakáš kramíček. Pojď, pozdraví. Tak. Tome, naprostili, Tome, naprostili. Luky, nehlasí až. Přemýšlej! Luky, ne. Protě každý balon rej zpátky. Na to díval, ale teďka se na to díval, jo? No, to jo, ale... Johnny, od půlky se rozehrává, ne? Jak rozehráváte? Offside. My jsme tak rozehrávali. A proč nerozehráváte z půlky? Proč je to půlky, Vítrnice? Jonáši! Jonáši, proč po gol nerozehráváte z půlky? Víš, od začátku takhle hrají. Ty, ale oni takhle hrajou od začátku, že víš, podáš mi po Jonáškovi zase. To rozehrává, jo? A co brankář s tím má dělat? On si má jít na půlku? To má hodit na půlku, ale... Jony! Když se rozehraje už... Dobře. Dobře. Dobře, Jondro. Táďo, dobře jsi tam šelkal s náběhem? Dobře, Ondro. Pojďme se potom na záznam, ale myslím, že to tak bylo. Šiška! Raz, dva, pojď! Zase, přijde, balón, tady druhá, kopu do sem! Pojď dolů, si nahoru to dej! Nahoru! Pojďte trošku hrát, ale! Hej! Vozí, tady za něho, Lukáš, Krabíček! Prodloží třeba! Pojď! Kuraj! Jasný! Domíček! Uhraj! Uhraj! Tak na míč, pojď domíček! Ne, zase se vrací do chlapa. Dobře, Tome. Uhraj to! Už to sklidni, už to sklidni. Dobře, Luky, ne, nevadí. Joni. Ano. Stačí. Ondro! Nejde to do těch ne, škoda, špatné střídání. Luky, střídáme, Luky, Luky. Lukáš Kravníček, střídáme. Luke. Pojďte hráče. Hráče, hej, šetě volná. Joni, jako faul. Kdo mi natáhne? Hrajte s Ondrem, s Ondrem. Joni. Moši, uklidněte to víc. Zprvní, zbytečně. Tak, klidu, když odpoční. Tak, to je ono. Joni, tak, roztáhni si to, budeš rád, podívej. Ano. Ale pojď, Jonáši. Výborně. To je zbavivátný, jo? Škoda, dobře, dobře zahraný, ale moc hezky. Maxi. Přešlápni si ten balón s Ondrem, trošku fotbalově. Co?
Já taky myslím. Já neříkám, že by to Jonášek neustál, ale to byl faul. To znamená, že se nemá zapřít. Nevím, ale tady když běžíš. Prvně, že by to Jonášek neustál, to byl faul. Ano, Joni. Dobře, jí s faulem, pojď. Teď už pomalu, teď už bez faulu. Dobře, máme červená. Červená mám, Domčo. Výborně. Domčo, jsi furt v obsadě. Domčo, ale to jsou balonky, že se musí natlačit, musí prostě. Domi, ty to Dobře, Zeno. Dobře, Tome. Výborně, Tome. Dobře, kluci, dobře. Rozestavení, šiška, Matěj, Rošiško. Maxi, mluv, jo? Mluví. Pojď, Kuba, do hrotu, Kuba. Dobře, Joni, zavolej si. Joni, ale jasně, mluv. Maxi, co? Maxi, on nemluvil Joni a Maxi má mu kupa hlavu. Rošiško! Celky, nebudeš prohrát. Ještě, dej si balu. Dobře, pojď, Kuba. První balu, pojďte. Kluci, napít, pijte. Počkej, postavte se nahoru, Matěj se postaví, teď hraj. Pojď, dej mu to tam. Dybala, a mluvíme, jo? Jest, raz, dva, nahoru, pojď. Dobře, Jakime, výborně. Do kolma. Ano. Dejte si. Kolma. Mluvte na sebe. Na dovolené zase budu muset napravit, na soustředění. No. Dneska pro tu čeho doma, co byl, já jsem si dal domů. Je tam sám kamoš, udělal ho hodiny. A tyka hraje po noce, schodně něco se rozběhne. No, je to sere. Pojď, Robas to zajišťuje, jdeme do míče. Hej, Robo, lepšo na těsto. Nahoru to tlač. Dobře, Lukine. Ano! Dobře. Výborně, nevadí, dobře. Daleko, kluci.
si dělal Lukáši už. Musíš! Jony, ale to smohl. Měl Jony mi to. Jony, ale když máš, tak musíš. Já jsem si to dej v klidu. Pojď, pojď, pojď. Luky, ne, nevyrážuj teď, pomalu. Pojď teď pomoct, Sedu. Pojď Lukášovi, nehoďte tam.